Pravicoví extrémisté demonstrovali o víkendu v Novém Boru, dva policie zatkla. Liberecký soud poslal zloděje puntičkáře na 3 roky do vězení. Slovan deklasoval Mladou Boleslav a posunul se na 3. místo. Krásný podvečer, po víkendu jsou tu opět zprávy televize R1 Genus, u kterých vás vítám. Hromadnou bitku, do které se zapojili desítky lidí, museli včera policisté krotit v Ploužnici u Mimoně. Při incidentu uprostřed sídliště tekla krev. Jeden muž skončil v nemocnici s tržnými ranami na hlavě. Podle některých svědků šlo údajně ze začátku větší množství útočníků na jediného muže. Pak se mu další vdali na pomoc a strhla se hromadná bitka. Důvodem prý byla odplata za událost, ke které tu došlo před několika týdny. Mladý holky, 16-letý, se tady prali. Mladý holky. Jedna bílá, jedna cigánka prostě. Začaly se prát, jenomže se do toho pustili prostě jejich rodiče, strejdové, babičky, tety. Nedopadlo to hrozně, no a ten Roman přiběhl a začal se bránit. Začal bránit vlastně bílý. To se ale některým Romům nelíbilo. Začali říkat jako, ty bráníš bílý, proč to děláš, jako, no a teď furt má s nima problémy. Podle policistů, kteří na toto sídliště zajíždějí často, šlo o spor mezi dvěma znesváženými rodinami, který trvá už delší dobu. To potvrzují i místní obyvatelé. Oni už měsíc tady valčí. To se vyhrocuje, včera bitka, dneska bitka. No, bylo to docela drsné. Jo, co měli v rukách, tak nebyli. To. Co to měli? Tyče, no. Nebo spíš klacky, no, takové. Jakmile přijeli policisté, účastníci bitky se rozutekli. Zůstali jen dva zranění. Jednoho záchranáři ošetřili na místě, druhého odvezli na chirurgii do České Lípy. Ještě večer ho propustili. Muž okamžitě i s rodinou ze sídliště odjel k příbuzným. Neklidné sídliště celý večer zpovzdálí sledovali policejní hlídky, připravené kdykoliv zakročit. Nakonec už ale k ničemu nedošlo. Libor Tampier, R1 Genus. 3 roky ve věznici s ostrahou si odsedí 41-letý zloděj puntičkář, který vykrádal šatny na sportovištích na Liberecku a Jablonecku a vedl si o tom deník. Celkem sportovce okradl asi o 100 000 korun. Tak to je on, Radomil Podzimek, který svým počínáním zaskočil většinu kriminalistů, kteří měli něco společného s jeho případem. 41-letý recidivista vykrádal šatny na sportovištích a když ho policisté dopadli, zjistili, že jim zloděj velice usnadnil práci. Tento muž si velmi detailně a velmi úhledně do svého diáře zapisoval dny, kdy kradl, co ukradl a jakou způsobil škodu. Celkem sportovcům způsobil škodu asi za 100 000 korun. Peníze skončily v automatech. Ty prýhrál proto, že se mu nevedlo v osobním životě. Jeho obhajoba ale znalce a následně soudce neobměkčila a poslal ho dnes na 3 roky do vězení s ostrahou. Jsou to subjektivní dojmy obžalovaného, proč by měl být třeba soud shovívavý při ukládání trestu, že on má přece osobní problémy, ale za to ta společnost nemůže, že má osobní problémy. Ty osobní problémy by si měl řešit jinak než trestnou činností. Na druhou stranu se ale zloděj domáhal dalšího potrestání za krádeže, které měl v deníku, ale které policisté nevyšetřovali, protože chyběly důkazy. Pan obžalovaný se dovolával toho, že by měl být odsouzen i za další skutky, kterým se doznal, ale které policie jakoby nepojala do tohoto trestního stíhání. Romana Prošková, R1 Genus. Letošní léto mělo jen 9 koupacích dnů. Mnozí provozovatelé venkovních koupališť a podobných rekreačních míst v Libereckém kraji hodnotí uplynulou sezónu jako jednu z nejhorších za poslední roky. Turisté dávali kvůli špatnému počasí přednost například památkám. Prázdninová návštěvnost se meziročně zvýšila také Liberecké zoologické zahradě nebo centru Babylon. Díky teplému a slunečnému počasí v závěru srpna si nakonec polepšili i v některých kempech. Město Liberec se rozhodlo darovat Libereckému kraji areál bývalého dětského domova v centru města v ulici U Siročince. Budovy a pozemky v hodnotě 23 milionů korun získá kraj zadarmo pod podmínkou, že v něm nejpozději do konce roku 2013 vybuduje hospic s kapacitou 20 až 28 lůžek. Novinky v opeře, činohře i baletu připravuje pro své návštěvníky po letní přestávce Liberecké divadlo FX Šaldy. Od letošního září do června následujícího roku na svých scénách uvede 15 novinek. Od příštího kalendářního roku nastanou změny i v abonentském vstupném, které chce divadlo cenově zvýhodnit.
Asi 400 příznivců dělnické strany sociální spravedlnosti demonstrovali o víkendu v Novém Boru. Pravicoví extrémisté při pochodu městem pokřikovali hesla jako Stop černému rasismu nebo Cikáni do práce. Dva účastníky akce policie zadržela. Občané mají dneska strach chodit po ulicích, aby je někdo nepřepadl, neokradl, nenadával jim do bílých sviní. Slušní občané jsou zastrašováni a bojí se opouštět svoje domovy. Připomeňme, proč se vlastně v Novém Boru už po druhé během krátké doby demonstrovalo. 7. srpna napadla v místním baru skupinka Romů mačetami hosty a jednoho z nich vážně zranila. S odstupem času se situace ve městě sklidnila. Na nedalekém Šluknovsku, kam se sestěhovávají Romové z jiných částí republiky a kde roste kriminalita, napětí naopak v posledních týdnech stoupá. Víkendová demonstrace v Rumburku skončila bez větších problémů. Ve Varnsdorfu se ale nepovolený průvod vydal k ubytovnám, kde bydlí Romové, a incident skončil potyčkami s policií. Ta proti davu nasadila vodní dělo a dělbuchy. Těžko říct, kam až současná napjatá situace ve společnosti vygraduje. Romana Prošková, R1 Genus. Liberecký Slovan o víkendu zavítal na stadion doposud neporažené Mladé Boleslavy. Ta v předešlých 5 zápasech obdržela pouze 2 branky a tak se očekávala tvrdá bitva. Slovan chtěl zapomenout na domácí prohru s Teplicemi a navázat na předešlé zápasy, ve kterých dokázal ve 3 venkovních utkáních nastřílet 8 branek. Liberec začal aktivní hrou, která už ve 20. minutě slavila úspěch. Svoji premiérovou trefu zaznamenal hlavou liberecký obránce Polák. Liberec diktoval hru a ještě před odchodem do kabin dokázal sítit druhý gól. Po přihrávce Breznaníka se trefil Šural. Do druhého poločasu vstoupili lépe domácí a zásluhou Kuliče snížili na rozdíl jediné branky. Avšak drama se nekonalo. Za pouhé 2 minuty zaskočil boleslavského brankáře Millera chytrým kopem Steiner a Liberec vedl už 3-1. Snahu Středočechů o vyrovnání zbrzdilo vyloučení Marka Kuliče, který za faul na Breznaníka viděl červenou kartu. Vyloučení potrestal opět Steiner, když po nahrávce od Blažka uzavřel skóre utkání. Liberec suverénně zvítězil na hřišti Boleslavy a v tabulce se posunul na 3. místo. Zprávy jsou u konce, já vám přeji krásný večer a uvidíme se opět zítra. Naschledanou.